Daňová sezóna je v plném proudu a tak jsme si pozvali Nikolu Žítkovou, daňovou expertku, aby nám řekla, co by běžný smrtelník, investor, měl o daních vědět. Nikolo, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Teď byl Valentín a to byl čas vzpomenout si i v práci na účetní oddělení, zda si chci daňové přiznání podávat sám, anebo ne. Jaké další termíny, které jsou nyní před námi, bychom měli sledovat? No tak teď vlastně teda řeším, jestli za mě zaměstnavatel vyřeší ty daně nebo ne. Mohli jsme se teda rozhodnout do toho 15.2. a pokud nám zaměstnavatel nevyřešil daně, tak si je vlastně musí teoreticky za určitých podmínek řešit člověk sám a když to podává papírově, tak do 1. dubna. Když bude podávat elektronicky, tak má čas do 4. května a pak má popřípadně ještě kdokoliv čas podat až s daňovým poradcem a to je do 1.7. A co se v oblasti daní pro investory změnilo spolu s přiznáním za rok 2025 a jaké změny se chystají teď v roce 2026 a jak to rozlišovat? Jo. Je potřeba se vždycky je potřeba se mrknout, na jaký ten rok vlastně daňově řeším, protože vlastně v roce 2025 nám tam nastalo hodně změn v oblasti vlastně investic. Vznikl nám tam vlastně nový limit 40 milionů korun a ten se vlastně týká osvobozených příjmů, respektive dřív jsme kdysi mohli prodávat cenné papíry, nehledě na to, za kolik jsme je prodali a bylo to osvobozeno vždycky, stejně tak podíl v SROčku. No a teď tam máme nový limit 40 milionů korun. Jo, pokud teda bychom prodávali kryptoměny, cenný papíry nebo nějaký prodej podíl v SROčku nad 40 milionů korun, tak ta částka nad by se zdanila. A to teda bylo v tom roce 2025, kde nám teda nově přibyl i časový test a hodnotový test na kryptoměny. A od roku 2026 se tady ten limit 40 milionů zrušil u cenných papírů i u podílu SROček ve firmě a platí jenom na krypto. Takže je potřeba vždycky sledovat, jaký aktuální rok řeším. Ještě jsem zaznamenal, že možná někdo investuje do nemovitostí, takže se to měnilo i u úroků z družstevního bydlení, tak jak je to tam? Tam dřív se jakoby nemohli uplatnit, pokud měl někdo vlastně hypotéku, vlastně nějaký družstevní podíl, tak úroky nešly si daňově odečítat a nově to půjde od roku 2026. Takže teď to do přiznání ještě neřeším, ale budu to už řešit vlastně za rok, až budu řešit daňové přiznání za rok 2026. Zmínila si ten limit 40 milionů, to věřím, že k tomu se jen tak nikdo nepřiblíží. Ale další důležitá částka je 100 000 korun, takzvaný hodnotový test. Jak to funguje a jaké jsou třeba časté chyby, které investoři dělají? Tak u cenných papírů vlastně řeším, že je můžu osvobodit a to v případě, že příjem z prodeje těch cenných papírů je do 100 000 korun za rok. To je ten jeden limit. Mm-hmm. A pak teda teoreticky, když ho přesáhnu, tak se ptám, co držím déle než 3 roky, jaké cenné papíry. A pokud je držím déle než 3 roky, tak to můžu osvobodit. No a ty, které držím méně než 3 roky, tak musím dát do daňového přiznání. A ta hranice 100 000 korun, tam je častá chyba. Je to tak. Takže co je ta chyba a co je správně? Hodně lidí řeší, jako jestli mám zisk 100 000, což je špatně. Já vždycky potřebuji řešit, jestli mám ten příjem z prodeje větší než 100 000. Jo? Neřeším, jaký tam byl zisk. Za všechny ty akcie v roce. Přesně tak. Cenný papír všechny si potřebuji dát dohromady, nejenom teda akcie, ETFK, podílový fondy, všecko. Tak to bychom měli ten hodnotový test a pak ten časový test, ten teda platí 3 roky. A když bych měl třeba nějakou ztrátovou pozici déle, můžu si i tohle odečíst za ní? To bohužel nejde. Vlastně v momentě, jakmile už jsem měla něco díl jak 3 roky, tak je to automaticky osvobozený a já už s tím nějak nemůžu pracovat. Jo. Takže i kdybys třeba chtěl dobrovolně jako uplatnit tu ztrátu v daňovém přiznání, tak to udělat nemůžeš. Takže po 3 letech už jsem od své ztráty daňově osvobozen. No, přesně. Musíš si vlastně teoreticky, pokud fakt víš, že se ti to blíží tomu časovému testu a za chvilku to budou 3 roky a že to je ztrátová pozice, tak si to radši hlídat a prodat včas. Potom častým tématem jsou dividendy. Jak vlastně poznat, tam se to liší u českých a zahraničních akcí, jak vlastně poznat, co je česká a co je zahraniční akcie z pohledu daňového práva? No, je vlastně jako nejjednodušší je vždycky si říct, kdo mi to vyplácí, protože my to dělíme v podstatě na nějaké české a zahraniční dividendy kvůli tomu, že vlastně jako české dividendy do přiznání neuvádíme. Když nám je vyplácí někdo, kdo je český plátce, tak vlastně nám to vyplácí sražený srážkou daní ve výši 15% a dál to neřešíme. Jo, a pak kdokoliv jiný to vyplácí z zahraničí,
tak to může vyplácet jakkoliv a my to vždycky do daňového přiznání dávat musíme. Takže akcie, ČEZ a dividenda. To je v pořádku. Asi nejjednodušší bych řekla případ, když se jedná prostě o ČEZ, tak víme, že nám je to vypláceno tou českou srážkou daní a my to teda do daňového přiznání nikdy dávat nebudeme. A oproti tomu třeba Erste, ačkoliv je obchodovaná i na pražské burze, tak je to rakouská společnost. Přesně tak. Je to z Rakouska, takže tam je vlastně srážka ve výši 27,5%. No a my to musíme dát do daňového přiznání. Jo, takže my vlastně vezmeme tu celou hrubou dividendu, dáme to do přiznání a teď se vlastně musíme hlavně podívat do smlouvy o zamezení dvojího zdanění, který máme s Rakouskem a říct si, kolik z těch 27,5% můžeme započítat. No a tam se dozvíme, že můžeme v Česku započíst pouze 10%, takže vlastně my tady ještě zbytek dodadíme, teoreticky do těch 15%, popřípadně do 23%. Jo, takže tam vlastně v tom Rakousku vznikne pak velká část, kterou nelze započíst v daňovém přiznání. A lze si o ní požádat? Lze si o ní požádat. Ty vlastně máš na to část, u Rakouska je to tuším 5 let, jo, každý stát to má jinak, ale prostě ty máš právo na tady tu část dividendy, vlastně na tu daň, kterou jsi nemohl započítat v Česku, tak máš právo vždycky ten daný vždycky stát požádat, aby ti to vrátili. Jo, bývá to, ty lhuty jsou třeba 5 let, 4 roky, každý stát to má jinak. A jak je to v případě, že ta sazba je stejná nebo je v zahraničí dokonce nižší než v České republice? No, tak vlastně, když je stejná, tak my to stejně do toho daňového přiznání musíme dát. Jo? Takže vlastně, pokud je to třeba to USA, kde máme podepsaný ten formulář, tak nám sráží 15%, v Česku je taky 15%, takže to tam vlastně uvedeme a nic navíc už se v podstatě nedoplácí. Jo, ale jako do toho přiznání to patří, protože ty jako český daňový rezident musí zdanit vždycky všechny své příjmy. Když se ještě vrátíme k tomu Rakousku, když bych chtěl žádat o tu refundaci v Rakousku, jak moc náročné to je a jako orientačně od jak velké pozice v Erste třeba se to vyplatí? No, tam bych řekla, že to je hodně subjektivní, protože ono je to spíš hodně administrativní jako úkon. Potřebuješ si vyřešit nějaké jako papírování, potřebuješ si od finančáku potvrdit, že jsi daňový rezident, česká, pak to musíš poslat na ten rakouský úřad a tam to taky hodně hlavně dlouho trvá. Jo? Oni na to můžou mít i vlastně nějaký ten rok a déle. Jo, nebude to hnedka, takže ono jako záleží na tobě, kolik času to musíš ochoten věnovat, ale teoreticky můžeš si někoho na to přizvat, nějakýho třeba poradce nebo kohokoliv, takže ty mu taky za to zaplatíš. Já říkám, že třeba když tam má člověk aspoň nad 5 000 a chce si to řešit po vlastní ose, tak ať si to nějak vyřešíš sám, popřípadně i vyšší částky samozřejmě dávají smysl. Jako přece jenom je to těch 5 let zpětně, jo, takže se tam může nastřádat jako hodně velká suma. Máme tady takovou novinku v podobě dlouhodobého investičního produktu. Myslím si, že od toho startu v roce 2024 o DIP je poměrně velký zájem, roste počet investorů využívajících DIP, ať už v různých variantách. Jak pracovat s DIPem z pohledu daní, jaké jsou tam jako časté nástrahy, chyby a dotazy? Já myslím, že na to potřeba se kouknout jako ve 2 rovinách. Teď řešit jako DIP. Máme jako nějaký produkt na stáří, díky kterému si můžeme odečíst 48 000 korun ze základu daně. A pak musíme koukat na DIP jako takový, jestli tam nevznikají nějaké daňové povinnosti. Tak když to rozdělíme, tak těch 48 000 korun, jak tuhle částku chápat? Co se vznikem DIPu změnilo? No, vlastně dřív jsme si mohli odečítat separátně jako penzínko a životko. Nám se to pak spojilo do takových takzvaných produktů spoření na stáří. Je tam teda penzínko, životko, DIP a ještě pojištění dlouhodobé péče. Člověk si může posílat peníze do všech jako dohromady a může tam posílat i mnohem víc peněz. Nicméně do daňového přiznání lze maximálně odečíst vlastně těch 48 000. Jo, to je to potřeba, co si vlastně pamatovat. No a pak vlastně ve výsledku to znamená, že těch 48 000 dělá pak vlastně 7 200 korun, tu konečnou slevu na dani, popřípadně nějakých 11 040 korun, pokud máš tu 23% sazbu. A to tedy platí pro všechny tyhle ty produkty dohromady? Přesně tak, přesně tak. Když bych byl akciový investor, mám normální účet a pořídil jsem si teda i DIP účet. Jak je to s daňovými povinnostmi v rámci DIPu? Lidi se domnívají, že jako když je to DIP, tak se ho netýká nějak daňové povinnosti, ale opak je pravdou. Tam vlastně teoreticky může fakt nastat nějaká situace, že tam v rámci DIPu došlo k nějakým prodejům, který jsou neosvobozený. No a
vlastně pro vás to znamená, že to musíte stejně tak zdanit jako jakýkoliv jiný, popřípadně investici, cenný papír a podobně. Jo, takže teoreticky je potřeba se na to vždycky dívat jako komplexně, na všechny ty moje cenný papíry a řešit to dohromady, jo, i co se týče těch časových testů. Tam je možná ještě jedna past, takže dejme tomu, že jsem koupil nějaké akcie do DIPu, prodal jsem je do 3 let, vznikla mi tam daňová povinnost. Můžu ty daně zaplatit z DIPu? Ne, to bohužel nejde. My vlastně na ten DIP vůbec nemůžeme šahat. Tam vlastně jsou dané podmínky, že ten DIP musí trvat aspoň 10 let a musíte dosáhnout 60 let, aby šlo ty prostředky vybrat. A pokud se tohleto poruší, tak musíte ještě zpětně dodanit 10 let zpětně veškeré ty jako odčitatelné položky, co jste měl těch 10 let, vlastně ty produkty spoření na stáří. Takže když to možná zjednoduším, takže DIP, maximální daňový odpočet 48 000 korun na všechny podobné produkty a co do DIPu dám, tak ty daňové povinnosti, hodnotový test, časový test tam platí a musím to platit z jiných peněz, když tak. Přesně tak. Je potřeba přesně se jakoby vzít i tyhle ty věci, co jsou v DIPu a srovnat to všechno dohromady v rámci mých jiných investic, koukat na to komplexně. Druhá novinka je potom ESOP. Co to přináší a jaké jako daňové libůstky se pojí s tímhle? Vlastně ESOP jsou taky jako zaměstnanecké akcie, že zaměstnanec může mít nějaký podíl ve firmě a většinou to obdrží od nějaké české společnosti, popřípadně od nějaké zahraniční matky. A nám se tam během od toho roku asi 2024 měnilo spousta věcí, co se týče těch daní. Protože dřív to vlastně fungovalo tak, že když člověk jako obdržel ten podíl, popřípadně jako opci, tak to musel vlastně hned danit. Jo, ale přitom vlastně on žádný jako v tu chvíli vlastně žádný peníze v ruce neměl. Takže to se vlastně změnilo. Během roku 2025 došlo k tomu, že zaměstnavatel mohl oznámit odložení a v 2025 to fungovalo tak, že se třeba to mohlo zdanit až po 10 letech, co to nabyl a popřípadně dříve, pokud to člověk třeba už uplatnil opci nebo se prodal, dejme tomu, nebo firma vstoupila do likvidace a podobně, cokoliv, co z toho nastalo dříve. No a teď vlastně v lednu 2026 se nám to zase změnilo a tam došlo k tomu, že vlastně tato lhůta se prodloužila z 10 let na 15 let a pak tam došlo taky ještě k jiným změnám. Je to trošičku složitější, ale zjednoduše řečeno, došlo taky k věci, že u těch věcí, u toho nabití, dřív se muselo vlastně odvádět i pojistné, jak zaměstnavatel i zaměstnanec a to se teďka mění a teď se to bude přesouvat vlastně do toho ostatního příjmu, takže tam už to vlastně tomu pojistnému nepodléhá. Finanční úřad má nově portál Moje daně. Co se na něm můžu dozvědět a proč bych ho měl sledovat? Tak každý se tam vlastně jako může přihlásit do toho svého účtu a vidí tam, jako kolik vlastně zaplatil na daních a teoreticky může vidět, jestli tam nemá nějaký nedoplatky. Jako já to doporučuji vlastně všem se tam vždycky přihlásit, i nehledě na to, jestli máte účetní nebo nemáte, nebo daňovýho poradce, tak je dobrý prostě tam vidět jako ten stav sám za sebe, jo, jak to je. Takže uvidíte, jestli tam nemáte nějaký nedoplatek a teoreticky pokud třeba platíte zálohy na daň z příjmu, tak tam můžete vidět i je. Jo, to jsou takové důležité věci. To stejný vlastně doporučuji dělat i v rámci třeba zdravotní pojišťovny portálu a to stejný na České správě sociálního zabezpečení. Protože tam zase, když jsem o sebe četla, koukám, jestli tam nemám nějaké nedoplatky na zálohách a podobně. To se taky často stává, už jsem se s tím setkala, že mi hodně lidí psalo, jako, že jsou překvapení, že tam mají třeba roky nějaký dluh a že o tom vůbec nevědějí. Jo, protože ono jako o tom úplně jako tyhle ty pojišťovny třeba tolik nedají vědět a pak je člověk překvapený, jako kolik let mu tam visí nějaký dluh, takže lepší si to zkontrolovat. A zase, když je třeba někdo zaměstnaný, tak je dobrý se třeba na tu Českou správu sociálního zabezpečení, jestli tam mám správně evidovaný ty roky důchodového pojištění, jo? Jestli to tam ten zaměstnavatel všechno správně nahlásil, abyste se koukali, jaký budete mít ten důchod. Já už jsem se na ten orientační důchod kouknul a úplně mě to nepotěšilo, takže... To bude chyba. Co bych měl jako smrtelník o daních vědět? Jaké spolehlivé zdroje sledovat? Tak já bych řekla, že každý jako by měl vědět, že jsou docela složitý. že těžký se v tom zorientovat. Asi bych řekla, že pokud někdo, ať už to jsou nějaké investice, nějaký chce pronajímat byt a podobně, tak si myslím, že se takovému člověku si vždycky vyplatí si na to přizvat nějakého odborníka a pořešit s ním ty věci. A je to sice drahý, ale vyplatí se mu to podle mě do budoucna, než to řešit sám a všechno se dozvědět. Jak vidíš, je tady spousta různých jako výjimek, novinek a je těžké to sledovat.
ale je dobrý vlastně sledovat třeba daňové firmy nebo nějaký účetní, určitě i ty oficiální instituce, protože oni o těch novinkách hodně informují. A je to i srozumitelným jazykem? Přesně, bude vždycky. Snaží se o to, podle mě, řekla bych. A co říkáš na zaručené rady z Facebooku, co ChatGPT, jaké situace z toho pak vznikají? Takhle, já určitě nejsem jako vyhraněná, jako nepodporuji názor ve stylu, jako že ChatGPT neumí jako radit s daněma, to určitě tak není. Tam je spíš jako důležité na tom, jak ten člověk s tím nástrojem pracuje. Jo. Pokud s tím umíme dobře s AI pracovat, tak nám určitě pomáhá v těch věcech, ale spíš se setkávám s tím, že ty lidi jakoby se špatně ptají a dávají jim to špatné výsledky. Jo. Takže určitě bych se nespoléhala, dejme tomu na ChatGPT v nějakých otázkách, pokud s tím dobře nepracuju. A stejně tak mě vlastně překvapuje, kolik těch zaručených rad je někde na Facebooku. A jsem vlastně i překvapená tím, kolik lidí je ochotno vlastně sdělovat svoje výplatnice a podobně, jo, pomalu aniž by zamazali svoje údaje, jenom aby se zeptali, jestli jim vyjde nějaká vratka nebo ne. No a nicméně pak se teoreticky spoléhají na názor nějakého člověka, který ho v životě neviděl. Jo. Takže je to vlastně zajímavý a často narážím na to, že tam je spousta jako nepravd. No. Takže bych byla opatrná, komu věřit. Teď byl nějaký jako trend, něco jsem zaznamenal, že snad když si to jako spočítám sám, tak si to spočítám lépe, než mi to spočítají v práci. Jo, to je pravda, protože ono to je vždycky jako vlastně, když tam někdo něco takového řekne, tak ono záleží. Já jsem se vlastně setkala s takovýma případama, že třeba jim třeba jako v práci něco špatně vypočítají. Jo, teď nechci jako úplně říkat, jako kdo za to může nebo nemůže, ale je to často třeba i tak, že ta účetní nemá třeba veškeré znalosti a řekne prostě ty věci jinak, nebo udělá jinak, nebo zase na druhou stranu to mohl být ten člověk, který prostě se na něco vykašlal, včas nedoložil a proto to vyšlo holt jinak. Jo, tak to je vlastně potom jako jednoduché, že jako na něco zapomenu a vyjde mi to lépe. Tak jo, prima, děkuji za moc zajímavý rozhovor. Doporučuji určitě sledovat Twitter Nikoly. Před rokem byla i hostem našeho podcastu Na burze. A napadá mě ještě poslední taková filozofická otázka. Jsou daně krádež? A nebo je to nit, ze které je utkaná naše civilizace? Já říkám, že vlastně krádež je ta složitost systému. To mně vlastně přijde jako to nejhorší na tom celém systému, že myslím si, že je fajn jako vědět, že nějaký daně mají existovat, ale je dobrý jako transparentně vědět, v jaký výši a co za ně dostáváme. Takže sledujte spolehlivé zdroje a buďte v obraze. Tak jo, děkuji za rozhovor. Děkuji.